Děkuju. Dobrý den. Tak, já se jmenuji Petr Mareček a přijel jsem vám zaspívat písničku, kterou jsem složil zhruba před 5 lety jedné slečně, ale ta slečna o tom doteďka neví. A dneska, jelikož tady máme takovou pěknou slečnu v porotě, nebo paní, tak bych jí dneska tu písničku věnoval. Tebe celý svůj život hledám, abych na pár let nebyl sám. Tebe chci za ruku vzít a říct ti, jsi krásná jako panenka, připomíná mi tě i skleněnka, co leží na stole tvým. Opuštěná, stejně jako ty. Aby mě by jenom zajímalo, proč jsi nikdy neslyšela tu písničku? Ona ji neslyšela, protože jsem ji zpíval teda většinou teda jiným ženským a slyšela. Teď už to taky chápu. Jo. Já myslela, že jsem byla první. To jste bohužel nebyla, ale dneska teda oficiálně ta písnička je pro vás. Takže... A pro koho bude zítra? Akorát nevím, když jsem dostala dárek, jestli můžete říct ne. A my můžeme povedat za těba s Martinem. To je, nemusíš vůbec hlasovat. To půjde velmi rychle. Nie. Nie. Děkujeme, dovidenia.